Tak samozřejmě nemůžu zapírat, že jsem zklamaný, že jsme všichni zklamaný, když jsem viděl kluky. Nadřeli se jako koně a to kýžený vítězství, který jsme všichni chtěli, se nedostavilo. Prostě ten poslední krok se ukázal jako ten nejtěžší. A sledujeme to teďko na hráčích, že ten tlak, když je, tak mnohdy potom i z té nervozity, pramenící chyby, potom nás připravují o lepší výsledky. Jo. Nemůžu hráčům říct, že by nepracovali nebo odmakali to. Myslím si, že Dukle jsme byť kombinačně velmi dobře, to je stará pravda. Ale ty góly, že nám dali dva góly, tak v podstatě nevím, jestli měli ještě nějakou šanci jinou, než to, co jsme jim nabídli my, ten první gól a v tom druhém poločase jsme nepokryli ten centr a dva útočníky ve vápně, tak nevím, jestli měli další šance, možná něco tam ještě bylo, jako, ale to mě vadí, myslím si, že my jsme měli dostatek šancí na to, kdy jsme mohli ten výsledek ještě potvrdit po tom vedení 2-1. Bohužel se tak nestalo a prostě vlastníma chybama jsme se připravili o lepší výsledek a nevyužili jsme tu nabídnou šanci od Plzně, která nám ji dala. A my jsme ji nevyužili, nicméně pořád je to v našich rukou, máme dva body náskok, dvě kola dokonce, byť těžký zápasy v Boleslavi a v Brně, tak pořád je to otevřený, je vidět, že i Plzeň ztratila včera, my dneska, takže ten konec asi bude ještě zajímavý a my se o to určitě popereme, jak říkám, máme to ve vlastních rukou a určitě zatím půjdeme.